Dobrý den, vítejte u dalšího dílu naší oblíbené soutěže Vycít to! Ano, díky všem! Pravidla už jistě všichni znáte, a proto si představíme naše dnešní soutěžící. Jako první je tu slečna Vivien, která má ráda ovesnou maču a trápí jí klimatická krize. Dobrý. A naším dalším hráčem je pan Véna. Dobrý den i vám. Nazdar, ahoj všichni. Hned na úvod. Promiňte, já bych chtěl pozdravit ženu Bláňu, ahoj Blani, dcerku Táňu, ahoj synka Venu, Veno, jsem v televizi a ještě teda pejska Puntu máme. Ano, ano, děkujem, zdravíme všechny. No nic, pojďme na první otázečku. Vivien, kam byste vyhodila rozbité zrcadlo? Hele, to třeba moje best kámoška dělá z rozbitých zrcadel. Fakt jako cute vitráže. To je úplně amazing instalaci. Tam jste měli být. No to je pěkný, ale kam mají zrcadlo vyhodit ostatní lidé? Actually, nevím. Do skla? Špatně. Zrcadlo totiž není sklo. Je potřeba ho vždy odvést do sběrného dvora. No nic, jdeme dál. Pane Veno, kam byste vyhodil posmrkané papírové kapesníky? No je, tak ježiš, tam mám děcka, že jo, to jakmile přijde podzim, to my máme kapesníky všude, ale všude, kompletně, jo. No a kam je vyhazujete? Děcka? No na mráz, jo, ať se otužujou, ne? Ne, tak kapesníky normálně do koše, jo. No, to by snad šlo. Posmrkaný papírový kapesník se totiž nedá recyklovat a je potřeba ho vždy vyhodit do směsného odpadu. Vivien, další otázečka, kam byste vyhodila velkou kartonovou krabici, například od televize. LOL. Já televizi nemám, nejsem boomer. No dobře, tak kam byste vyhodila jinou, opravdu velkou krabici, například od kávovaru? Do papíru jako ostatní kartonový boxy, ne? Ano, Vivien, správná odpověď. Základem je krabici rozřezat na menší části, nebo alespoň rozložit, aby v kontejneru nezaplněla zbytečně moc místa a vešel se tam odpad ještě od ostatních lidí. Nebo ji můžete odvést do sběrného dvora. Pane Veno, kam patří prázdný nápojový karton? No do papíru, rozřezat na maličký kousky, ať to nezabírá místo, že jo? No. Ne, Veno, vůbec. Co vy, Vivien, vy víte? To je třeba moje cute bestie, to je superová. Tak to šije z krabic od ovesného mlíka, fakt jako cool kabelky. Takže Vivien také neví. Sešlápnuté tetrapaky patří v Praze do žlutých kontejnerů. To jsou takzvané multikomoditní kontejnery, tedy že do jednoho kontejneru patří více druhů odpadu. Je to na nich namalovaný i napsaný. No jasně, žluté. A poslední rozstřelová otázečka. Kam patří stará, umělohmotná zahradní židle? Krom toho, že Vivienina kamarádka by z ní udělala třeba lampičku. Patří do plastu. No do plastu! Hrgot, teď jsem tam měl na jazyku! Špatně! Taková židle by přece zabrala celý kontejner. Pokud jí nic není, odvezte ji do reuse pointu, ať udělá radost ještě někomu dalšímu. A tu pochroumanou odvězte na sběrný dvůr. Tak to máme za sebou. Třeba mi soutěžící konečně tak jednou udělají radost. Dneska se to nepovedlo. A s vámi se těším u dalšího dílu našeho oblíbeného Vycít to!